Milí diváci televize Nova, moc vás zdravím a ráda bych vás pozvala na 24.11., kdy se bude konat vyhlášení českých slavíků tady z tohoto krásného místa. Tady točíme ve vězení a jsem neměla kdy jindy vám to natočit, protože už za chvilku končí hlasování, takže hlasujte pro ty, které máte rádi a těšte se 24.11. snad se uvidíme. Ahoj.